místo první Hop Trot Práh. Ten už teď dají Čárka Semanová, kapitánka, Kristýna Sulim, ústradka Kelpě a Bůr, nejvyšší český pes, běhající flyball, a nebo Půček s růžovým obojkem, Markéta Korytová, Border Collie Ozzy, Zdeněk Drbová, Border Collie Amy, držitel titulu nejlepší pouštěč, Pavel Gartner, Pason Raso Terrier Harry, Jitka Kubištová, Pason Raso Terrier Mia, Petra Chalupničková, Border Collie Neo, Martina Točeková a Míša Pakelíková, nabíječ, těžko vyznačuje závislosti na docence, v jaké jsou formy. Kapitánka Šárka Semanová, jste kompletní složení, tak jak se vás tady vyjmenoval? Bohužel nejsme úplně kompletní, možná ještě v půdě večera do nás jedna naši členka. Tak ani se budou na podium pošlete mi představit. Kdybyste si všimli, že vešla Kristýna Sulimová, tak ať je rovnou na podium. A co se písku týče, tak to se komplet, jak se jmenoval. Taky ne, a je, taky ne, takže nám tady chybí právě ten buček s růžovým obojkem. Chybí nám, ano, přesně tam. Na to jsem se nejvíc těšil. Ale jak říkám, asi dorazí a vítáme je tady tak. Vy jste loni dvakrát překonali český rekord, v čem? No, je to vlastně rychlostní rekord, je to teď smrtí nás trošku, že jsme se nedostali až na hranici 16 sekund, ale jsme těsně na 17.07, takže je to vlastně část všech čtyř členů družstva, kteří překonají dráhu. Já nechci zdržovat, ale jak je to s tím flyballem, co vlastně za těch 17.07 tam všechno si jdete udělat? Jak jsem řekla, čtyři psy, jenom překonat čtyři překážky směrem boxu, tam šlápnout na box, nechají si vystřelit tenisák do plameny a běží přes čtyři překážky zpátky. Takže 17.07, když jste viděli ta čtyřma, tak to je výkon jednoho psa. Tak se budeme, kolik to je. Dobře, blahopřejeme. Budete děkovat za družstvo? Určitě. Mám tu milou povinnost a možnost tady poděkovat, protože sami vidíte, že nelze přehlédnout, že flyball je kolektivní sport. Toto je pouze družstvo Hop Trot Práh. Ale naše sdružení Hop Trot se skládá z mnoha členů a všichni mají velikou zásluhu na tom, že tady dneska můžeme stát, protože se podílí na trénincích, turnajích, rozhodčích atd. Doufám, že na nic nezapomenu, ale chtěla jsem ještě říct, ať tady nejsme moc dlouho, že jsem chtěla poděkovat třem lidem konkrétně, a to je Míša Bakrlíková, která dělá pro Hop Trot hrozně moc, Míla Vrbová, která je naší hlavní trenérkou už mnoho let a zakládala Hop Trot, a Zdeňkovi Chalupničkovi, který dělá hrozně moc pro techniku, kterou potřebujeme. A abych to uzavřela všem Hop Trotům, kteří se podílejí na našich aktivitách. Takže díky všem. Já taky poprosím, jestli byste pěstům rozdala ty míčky, aby si taky něco odnesli. A to je velká ostuda, aby jsem zapomněla s tou hlavní, takže naši místou ještě. Takže můžeme poděkovat i fakticky tím, že alespoň dáme to tačko, pokud tedy jí budou chtít. Takže to je vítěz kategorie Flyball klub Hop Trot Práh, který vznikl v roce 2003 v Praze. Také děkuji kapitánce Čárce Semanové, celému družstvu, blahopřejeme a ještě zvládneme společnou fotografii. Tady se nám schovává jeden pejsek za váma, tak aby vám to potom nevyčítal nebo nevyčítalo, že není na fotce. Budeme ještě fotit? Vrátím, nebojte, jenom abyste to tam nepovedli. Takže to jsou vítězové této kategorie Flyball. Blahopřejeme. Hop Trot Práh!
Mondiolink je jeden ze dvou sportů, kde se dělají obrany, zatímco ve sportovní kinologii, jak jsem se dočetl, se to už je na rukách, tak mondiolinko se používá v